Cítili jste se někdy, jako by vaše existence byla něčím víc, než jen tímto jedním životem? Možná vás pronásledují záblesky neznámých míst, tváří, které jste nikdy nepotkali a přesto vám připadají podivně až znepokojivě známé. Pokud jste někdy přemýšleli, zda jste žili již dříve, zda vaše duše putuje věčností, existují specifické techniky, praktikované duchovními mysliteli. Mystiky a dokonce i buddhisty po staletí, které vám mohou pomoci napojit se na tyto skryté vzpomínky na minulé životy. V tomto videu prozkoumáme 5 překvapivých, často přehlížených metod, jak odhalit skryté vrstvy vašich minulých životů a objevit, kým jste možná byli předtím. Nejde jen o běžné nápady nebo populární duchovní koncepty. Chystáte se naučit techniky, které by mohly otevřít dveře vnímání, o kterých jste ani nevěděli, že existují. 1. Meditace pro průzkum minulých životů. Cesta do hlubin podvědomí. Meditace je dobře známá pro svou schopnost vyčistit mysl, zklidnit emoce a navodit hlubokou relaxaci. Ale věděli jste, že může také sloužit jako mocný nástroj k odemčení vašich vzpomínek na minulé životy? Mnoho starověkých duchovních tradic využívá meditaci jako prostředek k cestování do nejhlubších vrstev podvědomé mysli, do archivu duše. Prostřednictvím specifických meditativních technik můžete získat přístup ke vzpomínkám, které vaše vědomá mysl zapomněla nebo potlačila, ale které jsou stále uloženy hluboko ve vašem nitru. Chcete-li začít, najděte si klidný prostor, kde nebudete rušeni. Pohodlně se usaďte nebo si lehněte, zavřete oči a zaměřte svou pozornost na svůj dech. Mohly by to být právě záblesky předchozího života, které se snaží vynořit. Nezamítejte je jako náhodné myšlenky nebo fantazii. Mnozí, kdo prošli tímto procesem, popisují živé scény, pocity nebo dokonce celé příběhy, se kterými se v tomto životě nikdy nesetkali. Jakmile se budete cítit pohodlně v počátečním meditativním stavu klidu a soustředění, můžete vyzkoušet hlubší techniku, vedenou meditaci zaměřenou na minulé životy. Tato sezení jsou často vedena zkušeným praktikem, osobně nebo prostřednictvím nahrávky a jsou specificky navržena tak, aby vás provedla cestou k odhalení skrytých vzpomínek. Jak se noříte hlouběji do meditace, průvodce vás může vyzvat, abyste si vizualizovali dveře, cesty, tunely nebo jiné symbolické brány, vedoucí k různým okamžikům ve vaší minulosti. Cílem je pomoci vám bezpečně přistupovat ke vzpomínkám uloženým v podvědomí, které jsou spojeny s vašimi minulými životy. Co činí tuto metodu mocnou, je kombinace hluboké relaxace, sebereflexe a záměrné práce s představivostí a symboly. Často vzpomínky nepřicházejí jako jasné, filmové obrazy, ale spíše jako pocity, dojmy, tělesné věmy nebo intuitivní typ vědění, které s vámi hluboce rezonuje. Může trvat několik sezení, než plně zažijete tyto záblesky minulých životů, ale jakmile k nim dojde, mohou nabídnout hluboké vhledy do vzorců vašeho současného života, do vašich vztahů, nevysvětlitelných strachů, talentů nebo preferencí. S trpělivostí se toto může stát pravidelnou praxí pro prozkoumávání vrstev vaší duše a její nekonečné cesty. 2. Regresní terapie s trénovaným praktikem, vědecký pohled na minulost. Jedním z více strukturovaných a často terapeuticky zaměřených přístupů k odemykání minulých životů je regresní terapie. Během ní vás trénovaný terapeut, často hypnoterapeut nebo psychoterapeut se speciálním výcvikem, jemně vede do změněného stavu vědomí, podobného hluboké relaxaci nebo lehké hypnóze, aby prozkoumal vzpomínky a emoce, ke kterým nemáte vědomý přístup.
Regrese do minulých životů získala na popularitě, jak jednotlivci hledali léčení pro nevyřešené problémy, chronické potíže nebo opakující se vzorce, které se zdály nemít žádný kořen v jejich současném životě. Praktik vás vede skrze specifické otázky, vizualizace nebo sugestce navržené tak, aby se napojili na vaše podvědomí a vynesli na povrch emoce, pocity, obrazy a scény z potenciálních minulých životů. To, co během regrese zažijete, může být překvapivě živé, detailní a emocionálně nabité. Lidé popisují, že se vidí v historickém oblečení, v prostředích, která nikdy nenavštívili, ale která působí naprosto reálně, nebo dokonce prožívají intenzivní emoce spojené s událostmi z jiného života. Na rozdíl od běžných snů nesou tyto regresní zážitky často významnou emocionální váhu a pocit hluboké pravdivosti, což je činí něčím víc než jen bujnou fantazií. Zatímco skeptici odmítají regresy do minulých životů jako pouhou fantazii, sugesci nebo konfabulaci, vytváření falešných vzpomínek, mnoho lidí, kteří ji podstoupí, zjišťuje, že jim pomáhá vyřešit nevysvětlitelné strachy, úzkosti, chronické bolesti nebo dokonce zdravotní problémy, které se zdály nepocházet z tohoto života. Výsledky mohou být život měnící, neposkytují jen odpovědi na otázky, kdo jsem byl, ale také hluboké léčení na emocionální, mentální a někdy i duchovní úrovni. Klíčem k úspěšnému sezení regresní terapie je důvěra v proces a v praktika. Čím více jste schopni se uvolnit a otevřít se zážitku bez hodnocení nebo cenzury, tím hlouběji můžete proniknout do svého podvědomí. Regresní terapeuti používají specializované techniky, jako jsou odpočítávání, vizualizace bezpečného místa nebo postupné uvolňování těla, aby vás vedli do stavu podobného transu. Odtud mohou klást specifické otázky nebo vás nasměrovat k vybavení si určitých pocitů nebo okamžiků, které spouštějí pohřbené vzpomínky. Jedním překvapivým aspektem regresní terapie je, jak detailní mohou být vzpomínky. Někteří lidé si vybavují složité detaily, jako je barva oblohy, zvuky okolí, vůně vzduchu, textury materiálů nebo dokonce jména a vztahy ve svých vzpomínkách z minulých životů. Jiní mohou prožívat silné emoce nebo fyzické pocity spojené s jejich minulými zkušenostmi a přety. Pocit zranění, chladu, tepla. I když to může být emocionálně náročné, mnozí, kdo podstoupí regresy do minulých životů, považují tento proces za hluboce léčivý a odhalující, často jim pomáhá porozumět vzorcům, vztahům nebo nevyřešeným problémům, které si přenesli do tohoto života. Trať. Lucidní snění jako brána, vědomé zkoumání snové minulosti. Lucidní snění, stav, kdy si jste vědomi toho, že sníte. A můžete do určité míry ovládat své snové prostředí a děj. Může být mimořádně mocným a fascinujícím nástrojem pro prozkoumávání minulých životů. V lucidním snu není vaše mysl vázána omezeními fyzické reality, logiky nebo času, což umožňuje vašemu podvědomí vynést na povrch obrazy, pocity a zkušenosti z jiných životů mnohem volněji. Můžete vědomě řídit své sny, klást otázky o svých minulých životech nebo záměrně prozkoumávat tyto vzpomínky, zatímco jste ve snovém stavu. Tato technika vyžaduje praxi, protože dosažení lucidity ve snu je dovednost, kterou je třeba rozvíjet napřed pomocí testu reality, snového deníku, techniky Milty. Avšak jakmile ji zvládnete, můžete aktivně interagovat se svými sny a záměrně je směřovat k poznání minulých životů. Můžete se ve snu zeptat, ukaž mi můj minulý život nebo kdo jsem byl a předtím.
a ty, kdo používali lucidní snění k prozkoumání minulých životů. Často popisují prožívání zvýšeného pocitu realismu v těchto snech. Vidí sami sebe v situacích, místech a dokonce i časových obdobích, která působí daleko vzdáleně od jejich současného života, ale zároveň hluboce autenticky. Lucidní snění otevírá možnost navštěvovat různé časové periody, interagovat s postavami, možná dušemi, které jste znali, a prožívat scény z minulosti, což z něj činí fascinující způsob přístupu ke vzpomínkám na minulé životy ve změněném stavu vědomí. Krása lucidního snění spočívá v tom, že je to hřiště pro mysl, kde jste plně ve vedení. Ale jak nasměrovat sen k vzpomínání na minulý život? Začněte vedením snového deníku. Zapisujte si každý sen, který si pamatujete, věnujte pozornost opakujícím se symbolům, místům nebo tématům. Jakmile si budete více vědomi svých snů, můžete začít indukovat luciditu pomocí technik, jako jsou testy reality během dne napřed a ptát se s ním teď a zkoušet fyzikální zákony. Nakonec se tato praxe přenese do vašich snů, kde rozpoznáte, že sníte a převezmete kontrolu. Jakmile dosáhnete tohoto bodu, položte své snové mysli nebo postavám ve snu specifické otázky o vašem minulém životě. Nebo si před usnutím stanovte jasný záměr, dnes večer si vzpomenu, kým jsem byl a v minulém životě. Ve snu pak hledejte detaily, které vynikají, styly oblečení, krajiny, architekturu nebo lidi, kteří působí neznámě, ale zároveň povědomně. Postupem času vám lucidní snění může pomoci aktivně se podílet na prozkoumávání vašich předchozích inkarnací způsoby, které působí mnohem reálněji a interaktivněji, než pouhé představování si v bdělém stavu. 4. Psaní deníku stop z minulých životů, skládání střepů paměti. Psaní deníku se může zdát jako jednoduchá až banální metoda, ale pokud jde o odhalování minulých životů, může být překvapivě efektivní. Často odmítáme letmé myšlenky, pocity, obrazy nebo záblesky paměti, které se nám vynoří v mysli, a odepisujeme je jako náhodné, nesmyslné nebo irelevantní. Avšak tyto zdánlivě bezvýznamné útržky mohou být ve skutečnosti záblesky minulých životů, které se vaše podvědomí snaží komunikovat, jemné stopy vedoucí k hlubšímu poznání. Začněte tím, že si každý den věnujete čas, třeba jen pár minut, na zapsání jakýchkoliv neobvyklých snů, pocitů, nevysvětlitelná nostalgie, strach, přitažlivost, intuitivních vhledů nebo vzpomínek, které se zdají nemít žádné jasné spojení s vaším současným životem. Věnujte zvláštní pozornost opakujícím se symbolům, místům, jménům, tvářím nebo emocím, které se často objevují. Postupem času si můžete všimnout vzorců, témat nebo souvislostí, které ukazují směrem k možnému minulému životu. Tím, že tyto zážitky dokumentujete, vytváříte hmatatelný záznam, který můžete později analyzovat a hledat v něm spojitosti. Některé zápisy se mohou zdát jako obyčejné sny nebo myšlenky, ale jiné by mohly být okamžiky, kdy jste se napojili na hlubší paměť. S konzistentním vedením deníku můžete začít spojovat tečky, což vede k úplnějšímu porozumění tomu, kým jste mohli být v předchozí inkarnaci. Síla psaní deníku spočívá v jeho schopnosti zachytit subtilní vzorce a stopy, které by vaše vědomá mysl mohla přehlédnout nebo zapomenout. Důsledné psaní vám pomáhá zpracovávat myšlenky a pocity na hlubší úrovni, a pokud jde o vzpomínky na minulé životy, sledování i těch nejmenších detailů může být osvětlující. Například si můžete zapsat sen o konkrétní historické éře,
pocit silné afinity k určitému období, lokalitě nebo kultuře, nebo nevysvětlitelný strach. Při zpětném čtení vašich zápisků si můžete začít všímat opakujících se jmen, míst, událostí nebo emocí. I když se zdají být nesouvisející, tyto vzorce by mohly ukazovat na konkrétní minulý život. Někteří lidé zjišťují, že po několika měsících dokumentování svých snů, emocí a intuitivních záblesků se začnou vynořovat jasná témata. Právě v těchto vzorcích se často vynořují vzpomínky na minulé životy, někdy tak jemně, že potřebujete jasnost psaní, abyste je poskládali dohromady. Bank. Vědomé zkoumání míst se silnou rezonancí, duchovní turismus a paměť místa. Navštívili jste někdy místo poprvé, ale měli jste intenzivní, neotřesitelný pocit, že jste tam již byli? Tento silný pocit, často popisovaný jako intenzivní déjà vu, nemusí být jen psychologickým jevem. Mohlo by to být vaše podvědomí nebo duše, rozpoznávající místo z minulého života. Vědomým prozkumáváním míst, která s vámi podivně rezonují nebo vás k sobě nevysvětlitelně přitahují, můžete spustit pohřbené vzpomínky a emoce. Pokud vás to táhne do určité země, města, nebo dokonce ke staré budově, zřícenině či přírodnímu útvaru, zkuste ho navštívit. Lidé, kteří zažili vzpomínky na minulé životy, často hlásí, že vstup na určitá místa přináší nával emocí, pachů, obrazů nebo zvuků z jiného času. Je to téměř jakoby samotné prostředí, energie místa, genius loci, pomáhala odemknout dveře k vašim předchozím zkušenostem. Zatímco tato technika nevyžaduje hlubokou duchovní praxi jako meditace nebo regrese, může být stejně mocná. Vědomým vystavením se prostředím, která rezonují s vaším duchem, můžete odemknout vzpomínky, které ležely spící, čekajíce na správný spouštěč. Někdy nejsilnější vzpomínky na minulé životy jsou spouštěny místy, která se na první pohled zdají nevýznamná. Prošli jste někdy budovou, krajinou nebo dokonce jen ulicí a pocítili jste ohromující pocit déjà vu, známosti nebo silné emoce? Mohlo by to být vaše podvědomí, které se snaží spojit tečky s minulým životem. Čím více pozornosti věnujete těmto pocitům známosti a rezonance, tím pravděpodobnější je, že odemknete hlubší vzpomínky. Ve skutečnosti mnoho expertů na minulé životy věří, že naše duše jsou v každé inkarnaci přitahovány ke specifickým lokalitám jako způsob, jak se znovu spojit s těmito předchozími zkušenostmi a integrovat je. Chcete-li to dále prozkoumat, zvažte naplánování výletu na místo, ke kterému jste se vždy cítili přitahováni bez zjevného důvodu. Věnujte čas procházkám ulicemi, návštěvě historických míst nebo prostě jen tichému sezení na místech, která s vámi rezonují. Věnujte pozornost jakýmkoliv emocím, myšlenkám nebo fyzickým pocitům, které se objeví. Někteří lidé zažívají během těchto cest živé záblesky vzpomínek na minulé životy, zatímco jiní mohou cítit silný pocit sounáležitosti na místech, kde nikdy předtím nebyli. Tento druh duchovního turismu může být mocným způsobem, jak se znovu spojit se svými minulými životy a pochopit svou cestu. Pokud jste dočetli až sem, jste připraveni otevřít dveře své vlastní minulosti. Napište prosím do komentářů níže slovo 100%, abyste potvrdili, že jste přijali tyto informace a jste odhodláni vydat se na tuto fascinující cestu sebepoznání. Pro více inspirativních témat se nezapomeňte podívat na doporučené video na obrazovce. Děkujeme za sledování a za vaši odvahu prozkoumat nekonečné hlubiny své duše.